Jmenuji se František Mareš, pocházím z jižní Čech, z okresu Prachatice, z malého městečka. Jsme rodinná farma, hospodařím se synovcem, se zeťákem a máme 370 hektarů. Jsem soukromý zemědělec, zabýváme se chovem skotu, jinak děláme služby, pícninařinu a pěstování bobulí. Používáme výhradně stroje značky Krone, protože máme dlouholeté zkušenosti, máme je vlastně od začátku. Nejnovější investicí je senážní vůz Krone ZX. Tento vůz je již pátý v řadě značky Krone, který používáme na naší farmě. Na voze ceníme kvalitu sbírání, automatické broušení. Krycí plachty brání vlastně úletu materiálu. Pohyblivá přední stěna je velký pomocník. Díky hydraulickému podvozku na svazích není problém. S technikou Krone na naší farmě do budoucna určitě počítáme.